Protože se vám celkem líbil rozhovor, který jsem dělal s Honzou Radostou, rozhodli jsme se zároveň pokračovat v tomhletom trendu a postupně jsem se pokusil vyspovídat další členy naší výpravy. A to je samozřejmě Baty a Filip, možná potom přijde řada ještě i na mě. No každopádně tady mám Baty a ta vám poví víc o tom, co si myslí ona o Gamescomu. Gamescom byl letos úplně super, mnohem lepší než loni. Jo, proč tak? Já nevím, měla jsem více příležitostí poznat lidi, co tam byli a hry a všeobecně ta atmosféra mi přišla taková lepší. Myslíš si, že se nám letos ten Gamescom víc povedlo hlavně díky tomu, jak jsme minulý rok byli tak neotrkaný, tak teď už jsme věděli, do čeho jdeme? No tím to bylo určitě, jako hlavně měli jsme i lepší kontakty, věděli jsme, jak se orientovat, co si můžeme dovolit a co ne. Naučili jsme se být trošku oprsklí. Takže to vypadá, že evidentně každý musí být tak trochu oprsklý. Takže myslíš si, že to k téhle branži hold patří, pokud se chceš nějak prosadit? No to tomu určitě patří, protože jinak to asi zřejmě nejde. Přibliž divákům, jak vnímáš ty ze své strany to natáčení, jak vlastně získáváme informace o nějaké hře. No, první si musíte zamluvit sloty, to znamená distributory, vydavatele, uhánět, nebo popřípadě oni se ozvou sami, což je úplně nejlepší. Obepsat distributory, domluvit si sloty, což jsou vlastně schůzky. A popřípadě, co nevíde z distributory, tak domluvit si na místě. No, dále tam přijdem. Řekneme, že máme slot, popřípadě se pohádáme, protože ho máme a oni řeknou, že ho nemají, což se nám občas teda pravidelně stává. Třeba Fiola je v tomhle expert, ten tam seřve úplně všechny. Prozrazuji všechno. Ale jako povedlo se nám na ten jistý slot dostat, i přesto, že Fiola hodně řval. A pak už tam jít, domluvit si to, že vůbec může mít interview, protože i to občas bývá problém. Třeba to, že tam nebývají vývojáři, že bývají třeba jenom ti, kteří prezentují tu hru. A pak to absolvovat. Většinou je to první předváděčka, ať víme, o čem se můžeme bavit. A pak ten konkrétní rozhovor. Většina lidí si myslí, že když přijde na Gamescom, tak se automaticky dostane na všechny ty hry, ale ve skutečnosti to funguje jinak a my máme k dispozici takzvanou business areu. Co to znamená pro tebe? Business area je super věc. To, když jdete tím davem, stojíte na jedné noze, ještě k tomu ne na vlastní, se vám rozprostře oáza klidu, pohody, klimatizace. No a tam vidíte jednotlivé stánky, jednotlivých distributorů. A je to taková pohoda, prostě si tam zajdete, chvilku maximálně počkáte, jako opravdu maximálně půl hoďky, když se něco zdrží. Pak si sednete, vyslechnete si prezentaci té hry. Většinou to tak je, že ta hra je pouze prezentovaná, že není to hands-on. Mě to nějak extrémně nevadí, tu hru si pak zavraju, že? Až ji budu mít. Takže po téhle zkušenosti jela bys vůbec na Gamescom jako regulérní návštěvník, který musí čekat ty fronty na ty hry? To bych opravdu asi neudělala, protože za ty nervy to určitě nestojí. Třeba pamatuju si loni sobotu byla řada u Assassin's Creed 10 hodin, takže když si vlastně vezmete, že tam přijdete vlastně před otvíračkou kolem 9, vystojíte si tam těch 10 hodin, co pak stihnete, že jo, když se zavírá 6? No, ne, já nemám nervy na to, abych stála v řadách a čekala. Já nejsem člověk, co rád čeká, což je můj problém. Jako jo, lidi si tam nosí židličky, mají většinou 3DSK nebo PS Vity a hrajou. Kluci tam pařili karty třeba takhle v té řadě. A třeba tady v tomhle to měl úplně úžasně udělaný Ubisoftu Assassin's Creed. Každý, kdo přišel v kostýmu, tak dostal vlastně fast pass. Prošel celou řadou a mohl si stoupnout dopředu. Což se mi třeba líbí tohle, jo. Už to je ten důvod si ten kostým udělat, abych nemusela čekat těch 10 hodin. Která z her se ti nejvíce na Gamescomu líbila? Mně se strašně líbil Zoo Tycoon. Já jsem to nikdy moc nehrávala, ale tady ty stavičky, to bylo prostě super, vždycky mi to hrozně lákalo a hlavně teďka to dělají lidi, kteří vlastně jsou biologové. Ti dva vývojáři, s kterými jsme tam byli, tak ti mají oba univerzitu zaměřenou na biologii, studovali tady tento obor, studovali etologii chování zvířat a ví prostě,
jak ty zvířata se chovají, což jde vidět, jak je to úžasně všechno udělané, ta hra. Ta se mi moc líbila, to je fakt. A ještě ten přístup byl úplně super, byli to takový veselí lidi a jako to byla super hra. Já celou dobu jsem se čekala na Tifa, stejně jako na E3, tak na E3 jsme se dostali pouze na prezentaci, protože nám před nosem zavřeli poslední hands-on, takže tam jsem se taky nedostala na hands-on. Což mě mrzí, takže jsem si musela teď postěžovat. Kdybys měla porovnat E3 a Gamescom, tak jak by to vypadalo, co bys si vybrala? E3 je, myslím, pro press, jako novináře, taková méně příjemnější. Tam jsou totiž novináři úplně všichni, ty obrovské řady, co se tam stojí všichni novináři. A pokud tam nemáte slot, tak máte většinou smůlu. Jo, tady na Gamescomu se dají ty sloty domluvit. Je pravda, že není tam tolik lidí, ale hlavně E3 není tak obrovská, jak Gamescom. Gamescom je mnohem větší a řekla bych, že i mnohem zajímavější, i když hry na E3 většinou bývají oznámené jako první, na Gamescom se vždycky nechají až takové ty vedlejšáky, po případě se obnoví nějaké informace. E3 je úžasná v tom, že jsou tam ty konference, které jsou strašně fajn, které se mi hrozně líbily, obrovské show, to jsem si užívala. Kdybych si měla vybrat, tak asi pojedu spíš na Gamescom než na E3. A můžeš na něco nalákat naše diváky právě na ty nové díly Indiana? Co tam bude zajímavého? No, mně se podařilo ukořistit jeden výborný rozhovor s Jessicou Nigri. Je to sice úplně mimo hry, ale bavíme se spolu o hrách. Tak myslím, že tohle snad asi u nás nikdo mít nebude z českých médií. Tak na to bych vás chtěla nalákat. Dále máme několik rozhovorů o Assassin's Creed. Nevím, jestli to bude dávat Fiola do dílu, ale jako vzhledem k tomu, že Filip Kilpekidis je strašný fanda Assassin's Creed, tak prostě musel vyspovídat tam polovinu vývojářů. Tak tam má velmi zajímavé informace, možná to vyjde jenom na YouTube, nevím. A ještě výborný rozhovor na Zoo Tycoon, o kterém jsem dneska mluvila. Určitě se dívejte na příští díl Indiana, bude to stát za to. Budu tam zase já výjimečně budu mluvit, dokonce Fila mě pustil ke slovu. Takže se na vás moc těším a těším se na vaše hodnocení. Tak se nezapomeňte dívat, připomínáme, že nové díly z Gamescomu 2013 startují 8. září od 18.30 na televizi Pohoda a YouTube. Tak věříme, že se vám to bude líbit. Své otázky kolem Gamescomu neváhejte psát do komentářů.